Čím chcete být za 5 let? Je obtížná otázka. Protože jakmile si něco vyřeším, něco nebo někdo se změní a začnu všechno zpochybňovat. A když nevím, čím jsem teď, jak pak můžu vědět, čím chci být za 5 let? Ahoj. Ahoj, promiň, pár kluků se tu bylo učit. Proto jsem nezavolal dřív. Jasně. Kamarádi se vždycky hodí. Dvakrát se vyspím a přijedu za tebou a všechny je moc ráda poznám. No, ale nemusíme s nimi trávit celý víkend. Ne, já bych je ráda poznala. Teda minimálně jednu z nich. Tak jo, jedem. 5, 6, 7, 8. Raz a dva a tři a čtyři a pět. 6, 7, 8. A raz a dva a tři a čtyři a pět. 6. Promiň, bože, to chce pauzu. No tak, chci ještě aspoň hodinu trénovat, než zítra odjedu do Bostonu. Už zbývá jenom 9 týdnů. Nepřijde ti, že to celý bereš trošinku moc vážně? To je vážná věc, to... Já... Nechtěla jsem to říct, ale já... Ty peníze potřebuju na školu. Jdem na to. Bože, koukni, kdo jde. Perfektní. Potřebujeme ho do stánku. Ne. Všichni ho žerou. Proč? Slíbila si jim největší esa. No. Jako loni, když získáš jeho, ostatní se přidaj. Já... Fajn. Pojď. Padej. Tak čau. Adios. Čau.